Dobrý den, já se jmenuji Standa Valenta a dneska vám popíšu úlohu A4, praktika 4 v troji. Tato úloha se jmenuje totální účinný průřez gamma záření, měření absorčních koeficientů gamma. V této úloze budeme používat polovodičový germániový detektor na měření gamma spektra ze záříče 226 rádium a budeme se dívat, jak se jednotlivé píky spektrální čáry tohoto záříče tlumí s přidáváním jednotlivých materiálů, máme tady k dispozici železo, olovo a kadmium. Teď bychom si podrobněji obsali měřící aparaturu. Na zářič se nachází na spodní straně tohoto válce poloviného stínění v jeho středu. Zářič je viděn detektorem. A mezi zářičem a detektorem máme takovýto šuplíček, do kterého můžeme postupně přidávat a budeme postupně přidávat jednotlivé materiály stínění. Geometrie je fixní tak, aby záření skutečně cestou do detektoru procházelo, procházelo naším stíněním. Prvním krokem bude naměření spektra bez jakéhokoliv stínění, které zároveň poslouží ke kalibraci našeho detektoru. Spustíme kalibrační měření a na obrazovce se nám začne plnit histogram, kde zatím číslo vinů je charakterizováno pouze číslem kanálu. Tedy tento údaj není správný. Jelikož spektrum rádia 226 je velmi dobře proměřeno a vykazuje velmi specifické, relativně intenzivní přechody. Můžeme tyto využít k kalibraci, a tedy přepočtu z čísla kanálu na energii. Musíme ovšem počkat, až se nám měření provede. Pro vyhodnocení tohoto měření se jistě neobejdeme bez měření tlouštěk absorbujících materiálů. tomu nám zde slouží posunné měřidlo, kterým si studenti v mezičase, kdy měření probíhá a nevyhodnocují ho, naměří tloušky jednotlivých materiálů. Tyto tloušky vám dodáme společně s naměřenými peak reporty. Je dobré si uvědomit, že jednotlivé materiály mají velmi rozdílné mechanické vlastnosti a tudíž systematická chyba měření tlouštěk je specifická pro každý materiál. Například se železným plátem toho mnoho neudělá, ale je již částečně skorodovaný. S těmi olovými tenkými destičkami toho mohou udělat poměrně hodně. Toto se musí promítnout ve zpracování námi naměřených dat. Nyní bychom mohli přistoupit k vyhodnocení kalibračního spektra, které se nám právě doměřilo. Na obrazovce jsem si označil podle přiloženého známého spektra pět nejvýraznějších píků v širokém oboru energií. A analyzačnímu programu nyní řeknu, jakou energii má jakému těžišti píku přiřadit a převedu stupnici z kanálu do energie. Po označení pěti nejvýraznějších píků ve spektru a přiřazením energií si můžeme v analyzačním programu vyvolat takzvaný peak report, kde se nám Přehledně pořádcích vypíší parametry píků, které vznikají tak, že analyzační program daný interval histogramu fituje součtem přímky a Gaussovy křivky. Proto zde, tady, proto zde v této tabulce je uveden pík Centroid, je mu přidaná energie, Full width in Half Maximum, tedy něco, co se škáluje se Gaussovskou Sigmou, a poté plochy píku a plochy pod přímkou, plocha píku i s, a, přirozeně s nejistotou. Stupnici spektrometru máme tady nakalibrovanou do energii kiloektomoutů. Proto, abychom dobře splnili pracovní úkoly v této úloze, je potřeba pokrýt co nejširší interval energie a to co nejrovnoměrně za použití dostatečně intenzivních singletních píků. Píky tedy označíme a uložíme nový pík report z 10 až 15 píky, který nám bude sloužit kromě kalibrace jako měření s nulovou plouškou. Nezapomeneme označit pík přirozeného pozadí draslíku 40, na energii zhruba 1461 kg Protože tento přechod nepochází ze zářiče, bude vykazovat na tloušce jinou, ne exponenciální závislost, toto je předmětem zkoumání jednoho pracovního úkolu. Reportu si spektrum smažeme, ale necháme si označené intervaly, kterých nám rostou námi zkoumané píky. Přidáme vrstvu stínění a zapneme nové měření. Uvidíme, že píky nám opravdu rostou ve stejných intervalech a námi použité označení můžeme zachovat. Po doběhnutí měření analyzační program opět necháme vyhodnotit označené oblasti a uložíme si další peak report. Tak toto provedeme pro vhodně zvolené poušky jednotlivých materiálů. Dohromady typicky kolem 10 měření. K porovnání s stabilovanými hodnotami. Nám mohou sloužit tabulky, které jsou k dispozici k praktiku. Praktičtější v naší situaci ovšem bude použít webové databáze a odkaz na tuto databázi najdete v návodu k úloze. Nyní už je jasné, že zpracování bude probíhat pro každý materiál a pro každou energii zvlášť. Bude se fitovat klesající exponenciála. Při fitování této exponenciály je si dobré rozmyslet, jak parametr n0 souvisí s naměřenou hodnotou n počtu countů v daném píku při nulové tloušťce stínění. Pro zdárné splnění čtvrtého úkolu, který se vlastně týká dobré diskuze naměřených hodnot, je dobré si uvědomit, že my experimentálně neumíme rozlišit jednotlivé interakce. Můžeme se pouze podívat, zda námi naměřené hodnoty absorčních koeficientů nevykazují jistý systematický trend, který by mohl být vysvětlen pomocí jednotlivých interakcí. V tento moment je důležité si uvědomit, jak která interakce mění či nemění energii fotonu. Pokud foton vyletí s danou energií z zářiče a zainteraguje fotoefektem ve stínění, je jasné, že do detektoru nedoletí. Tato situace je velmi odlišná pro oba rozptyly, jak koherentní, tak nekoherentní. Toto si prosím rozmyslete a uvědomte. K tomuto rozjímání je dobré znát rozměry aparatury. Charakteristické vzdálenosti jsou takové, že vzdálenost šuplíku, do kterého vkládáme stínění od zdroje záření, je asi 4 cm, respektive vzdálenost spodní strany tohoto šuplíku. Vzdálenost od detektoru, respektive jeho horní hrany k zářeči, je necelých 11 cm. Průměr detektoru, respektive kovového obalu detektoru, je něco přes 8 cm. Pro kvalitativní úvahy v diskuzi nám takto hrubé údaje bohatě postačí. Žádné kvantitativní odhady nejsou potřeba. Důležité je správně sebekriticky zhodnotit, zda v naměřených hodnotách vidíme či nevidíme systematický trend v porovnání s stabilovanými hodnotami. Vážené studentky, vážení studenti, je škoda, že si úlohu nemůžete sami osobně naměřit na nás praktiku, ale doufám, že toto video vám poslouží jako plná základní informace. Jsem vám plně k dispozici, na e-mailu, případně na zoomovských můjch Pokud budete v průběhu zpracování narážet na jakékoliv nejasnosti, opravdu neváhejte se mi ozvat. Ještě jednou opakuji, jmenuji se na Neolenta a e-mail, na který mi máte napsat, najdete na našich webovských stránkách www.epln.cz Hodně zdaru and stay safe.